Vážení a milí přátelé, Štěpánka srdíčkového krásného chlapečka máme na okýnku. On tam pozoroval, co se tam venku děje. Je to krásný kočičí kluk, který pochází z kauzy slovanských týraných kočiček. Do útulku přišel zubožený, s polámanou pánví a s hnisanými pacinkami, kde mu chyběly drápečky. Přišel s partičkou kočiček, která nebyla v pořádku, a to nejen, že to byla týraná parta kočiček, ale byly to kočičky, které byly celkově vlastně plné parazitů, vyhublé, nebyly v dobrém zdravotním stavu. A tenkrát přišlo ve třech vlnách asi 17 kočiček, bydleli ve výběhu, jsme je měli rozdělený a zkrátka dobře postupem času se dostávali do jednotlivých kočičích skupin. Víceméně téměř u všech těch kočiček se podařilo najít nové domovy, jen Štěpánek, Bohunka a ještě Arnoštíček, který bydlel v hlavní kočičí skupině. Kocourek, to byl kočičí dědeček s takovým namodralým okem, vypouklým trošičku, tak vlastně ten zemřel. Tak pokračujeme dál, vystřídali se nám tam kamarádi, teď nás škrábe, jedí nás ouško, škrábeme ouško. Ale kocourek byl nedávno zkontrolován, mělo by tam být všechno v pořádku. A vystřídali se kamarádi, místo mandarinka je tam šíša plašanka. No a on se na nás dneska, podívejte, ptáček tam přiletěl. Jú, tam sedí ptáček venku. No to je zajímavé koukání, mě tady drcají kočičky do foťáků. A videjko je o Štěpánkovi, já jsem mluvila o Arnoštíkovi, který byl starým dědečkem a opustil nás na... přímo na začátku roku 2020 odešel do kočičího nebíčka. On zemřel sešlostí věkem. Tady z celé té kauzy slánských týraných kočiček zůstal právě Štěpánek a jeho kamarádka Bohunka. A daří se jim dobře. A já jsem chtěla říct, že Štěpánek byl dlouhodobě jakoby oslabenější kocourek, ale to teď neplatí, teď už je to daleko jiný, teď už je to daleko lepší a Štěpánek je v takové, dá se říct, jakoby plné síle. Doufám, že mu to vydrží. A vlastně jediný co, tak on má ucpaný oční kanálky a to je jediný co, tam evidujeme jakoby nedostatek, jinak i krevní zkouška poslední, kterou jsme prováděli, tak byla uspokojivá a chlapečkovi se daří dobře. Takže Štěpka vás chtěl pozdravit, říct vám, jak se má, že se má dobře, že se mu daří dobře, že je spokojený. A nový domov není vyloučený, ale samozřejmě už jde o staršího kocourka. A on nám začal, on je opatrný, nenechal se hladit. Jakoby, tady se stalo vůbec v tomhle pokojíku u vícero kočiček, u Mandarínka, Matyáška, u Štěpánka, kdy Štěpánek byl opatrný a začal si chodit vlastně sám pro pohlazení teďka. Takže je to super, mějte se parádně a děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.